Hezký páteční večer, vítejte. Hned na úvod mám pro vás dvě dobré zprávy. Ta první, pracovní týden je za námi a volné dny před námi. A ta druhá, že právě teď můžete vyhrát hodně peněz, protože začíná losování hry Šťastných 10 a nadstavbové Královské hry. Ještě jednou, hezký večer. A možná na závěr pro vás budu mít i třetí dobrou zprávu, že jste vyhráli právě vy. Celé losování kontroluje státní dozor a notář a ještě přidám informaci, že dnes je 5. září. A královská korunka dnes sluší číslu 64. 25. Dále pak losujeme 42. 1. Čekáme na další číslo 11. 67. Připište si i 41. 79. 69. Dnes také losujeme číslo 66. A pojďme na další řádek 37. Chvilka napětí 12. 21. 6. 27. 59. 71. 51. Jsme skoro ve finále. 30. A poslední číslo. A to je 3. Vy, kteří s námi hrajete hru Šance milion, přišla vaše chvíle právě teď. A jaké bude to šťastné šestičíslí? Dozvíme se za okamžik. Snad bude to vaše. Tak pozor. 776 444. Přeji vám hezký zbytek pátečního večera.